Zatím je to jako dost nešťastná situace v tom právě z hlediska té oblíbenosti a i toho, že vlastně nepředváděl špatný, vůbec špatný výkon, že jo. Lebo zhodněme se, asi Johnny Geraya nechytá až tak dobře. Co se týče chytání, tak ne, ale co se týče jako té rozehrávky a v tom, jak nám pomáhá, tak uh, nemůžu říct vůbec nic, i, i přes to, že jsem si vědom toho, že párkrát jako udělal chybu. Je, je velmi zajímavé, jinak, že ako dokáže ta nostalgia prostě zafungovat při těch fanoušikoch, že mm. prostě si toho druhého hodině vykresli jako úplného boha. Jo, tak to je stejný zdech že jo. Mm -hmm. Hlavně jako to teď to neuvěřit, se to úplně jako převážilo i tak, že brany je skoro jako záporák. Jako co, co tam, jo, no co tam staví prostě za, za nekopu. Ať už to bude on nebo nějaký, nějaký jiný defenzivní záložník, tak bude potřeba doplnit právě tohle, protože uh, máš tam Rajse, dobrý, ale vlastně další tvoje možnosti jsou Jorginho, který ti zkrátka jako nehodahraje celou sezónu, tak aby si mohl hrát o titul a další jediná možnost je Elneny, takže... A, a, a kibý... i kdyby, tak ho přeplatí, prostě za ní budou, za ní dají 120 milionů jak za Kajsera. Hmm. Mm -hmm. To ten Zubyman mm -hmm. je vlastně jako trošku reálnější možnost, ale Uh, tam je jako výkupka nějakých 60 mega ale tam je pořád, se, se mluví o tom, že on jako se mu moc nechce ze Španělska, takže hm. no otázka, co palí na míče, no jako no jakože za mě je fantastický chtěl, hráč chtěl ho, chtěl ho i Bayern a vlastně se mluvil jako v, v, hodně jako top týmech, takže jako ko... a za Bayern má Kimicha vedle se právě no, to, to je vlastně. to ono, že on vedle Kimicha by byl stroj jako prase Ale tady máš Rajse. Ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasická vás zdraví úderná dvojice Velká práža. Ahoj. Ahoj. A dneska je tady s náma úderný člen Arzenálu a to je Johnny. Ahoj. Ahoj. No, Vilko, tak nám řekni, o co, o co dneska jde. <laughs> v úvodě bychom <laughs> chtěl odovzdat takovou našu cenu, kterou budeme udělovat na konci roka, ale udělím ji už teraz, 13. novembra. Cena za nejlepší kábel pro prážu kábel, který ano, odkopne 8 krát behom podcastu. napište do Takže... komentářů, ať se je velko přestěhuje normálně, normálně do toho do Česka a můžeme nahrávat ve studiu a nemusíme nahrávat tady doma, protože město to vždycky třeba 16 krát za ten podcast vypojí. Přesně tak. Takže dneska nás, jako si už podal, teda čeká podcast o Arznale s tím, že na Hero Hero si vlastně preberieme nějaké také detailnější věci, čo se týká súboja brankárov Ramsdale vs. Raja. Pozrieme se na Tonyho ako teda cieľ číslo jedna, ale máme tu aj cieľ číslo 2, kterým je záložník Aston Pozříme se sa potom na Artetu a na jeho nové a ohľadom VAR. Mám tu aj potom takú anketku na VAR, keďže Dátatik přišel s takými výsledkami nejaké ankety, které pýtali sa ľudí, že ako to hodnotia, takže to, to, to do toho nějak vložíme, plus potom nejaké individuálne výkony, výkony hráčov. Takže to budeme preberať na Hero Hero, píšem články, aby Luky do toho nemusel skákať a náhodou neodkopol kábel. No a na YouTube verzi teda taká klasika, zhodnotíme to, čo sa deje, prečo sa deje, ako sa deje, pozrieme sa na leto, pozrieme sa na Kaja Haverca, určitě na nás Johnny vysolí velkou dávku obhajoby na tohto hráča a možno nejaké očakávania, nějaké individuálne výkony týchto posíl, možno čo sa udialo, neudialo behom prestupáku. My jsme už Johnnym trošku ten prestupák načali, skončili jsme pri podpise, ak sa nemýlim, Timbera a behom toho, jako podcast vychádzal, tak ešte prišiel vlastne Raja. Takže tam to nějak skončíme. No a Luky, môžeš aj ty nejakú větu povedať? Mm, ahoj, zdravím všechny, kdo se dívá. Velmi dobrá veta Pojďme teda na Premier League, kde teda Arsenal je aktuálně na 3. místě, má 27 bodů, bod za Manchesterem City a Liverpoolem. Můžeme povedať, že 6 bodů před United. <laughs> to nie je až také zlé, ale to tak, len tak mimochodom. Každopádně Arsenal na 3. místě, za teda môžeme skonštatovať, že se drží na tých priečkách zabezpečujúcich boj o titul. Na druhej strane to fakt poradne nasekané v té prvej peťke. Uh, Luky, my sme mali nejaké očakávania pred sezónou, že City prvé, druhé Liverpool, dajme tomu, že tam prostě Liverpool opäť bude. Bol tam aj ten Arsenal s tým, že by tam akože mali byť za to na tú minulú sezónu uh -huh. a za na to, že vlastne už podľa Johnnyho, ak se nemýlim, sú vo fáze číslo 3. Uh -huh. uh, už to v no. čtvrté fáze. Tak to, tak to už skočili rychle. rychle. Plus nezabudáme, ak se nemýlim, právě v tomto roku by Arsenal mal vyhrát podle na ligu majstrov. Nevím, či se to podarí, ale myslím, že je to tento rok. No, minimální jsme stresov. To je pravda. Takže uvidíme teda, či to posunou na ten piatý záverečný krok. Luky, máme tu vzorku těch 12 zápasů. Uh, Naplňuje za podle třeba Arsenal to, s čím si možno šel do sezóny s těmi očekáváními? Podle mě jo. Očekával jsem jako top 3, respektive boji ze City a Liverpoolem o titul. To se prakticky děje. Takže si myslím, že naplňuje, že je to úplně podle očekávání. V lize mistrů jsou pohodlně první. Takže podle mě nic co by mě nějak extra šokovalo, ať už pozitivně nebo negativně. Je to prostě podle mě takový, jaký... s jakýma ambice šel Arsenal do sezony. Takže kdyby by byli pětým na pozici Aston Villa, stále by si toho někdo pozitivně rovnako? Nebo je to tam dva body? A vlastně Arsenal každým kolem tam může klesnout? No, jasně. Samozřejmě vypadalo by to špatně, ale znáš mě, já na tabulku prostě nekoukám do ledna. Mm -hmm. Tam důležitý jsou bodový rozestupy a ty jsou minimální že drže se vlastně s tím Arzen, uh, s City a Liverpoolem. Přesně, Takže přesně. Je to v pohodě. Úplně jako za mě naprosto v pořádku. Mm, Johnny, čo ty a aktuální sezóna, aktuální ročník zatím vzorka 12 zápasů v lize spokojný s tím, kde se aktuálně nacházíte, minimálně teda po výsledkové stránke? Mm -hmm. Myslím si, že po výsledkový stránce, ať už je to v rámci Premier League nebo v Lize mistrů, tak si asi nemůže stěžovat žádný fanoušek Arsenalu. Co se týče výkonu, tak už je to trochu jiný. Už celkově můžeme říct, že je to jako hodně odlišný Arsenal, než který jsme viděli minulou sezónu. Hlavně co se týče nějaký, nějaký atraktivity, ať už pro fanoušky Arsenalu nebo pro fanoušky jiných týmů, tak si myslím, že mnohem méně krát se teď jako lidi dívají na Arsenal jenom čistě proto, že by je bavila jejich hra. teď tady mám nějaké jako srovnání s minulou sezónou po 12 kolech, což je tady vlastně současný, v jaký fázi se momentálně pohybujeme v Premier League. A Arsenal má momentálně o tři body méně než v minulý sezóně a má vlastně o dva body o roli vstřelený míň a o dva o, inkasovaný taky míň, takže je to jako hodně podobné postavení tomu, co tady bylo minulý, o, minulou sezónu, ale dostali se k tomu hodně odlišným způsobem, k čemu se dostaneme asi později. Mm -hmm. uh, můžeme klidně teraz na to postupně navázat, podle mě, nebo právě to bola nějaká ta ďalšia téma, kterou jsem se začať, že postupne začať. Že, nevím, ako to vnímate vy, ale já ja to poviem takto, že keby bol minulého roku Arsenal na takejto pozícii, bol by to, nechcem povedať, že malý zázrak, ale bolo by to také, že uh, wow, že OK, že sú tretí, bod za City. Teraz mi to príde tak, že z tej, poviem to, top štvorice je Arsenal tak, poviem to, najviac neviditeľný, ako, neviem, je to možno iba môj subjektívny pocit, ja neviem, ja neviem, či som dobrá vzorka, ale mne že ten Arsenal aktuálně sa vôbec nerieši, že jako kdyby ani vôbec nebola téma. Neviem, je to možno iba môj pocit, neviem, Luke, ako to vnímaš ty, ale mne príde skutočne tak, že prostě Tottenham sa strašně hypeoval, vieme prečo. Lebo je to Tottenham na prvej na priečke, na alebo bol Tottenham na prvej priečke. Liverpool sa nejako vzkriesil, City je prostě sále City dominantné, to nikoho už aj Ale Arsenal mi príde taký, že takže zabudnutý, čo asi názor, neviem či s tím Johnny souhlasí, ale mne to príde jako celkom také, že možná aj dobrá pozícia pre nich, že možno i trošku v údolkách zozadu, protože minulého roku tam svietili skoro celú cel, sezónu, ten tlak bol na nich obrovský, a víme, ako to nakonec dopadlo. Nevím, mm -hmm. je to taká možná moja blbá teória, alebo možno aj že nemám pravdu, ale skutočne mi to príde tak, že aktuálně sa Arsenal nějak špeciálne nerieši. A že vlastně je i tak celkom nezaujímavý, možno i na tu předveděnou hru, která podle mého názoru aspoň není taká přesvědčivá, nebo tak zajímavá jako v minulé sezóně. Alebo už, už jsou možno obkukaný, nevím. Uh -huh. uh, já bych neřekl, že jsou úplně jako nezajímavý, ale a co se týče té tý pozice, tak oni, víš co, minulý rok se to řešilo, protože od nich nikdo nečekal, že by skončili v top 4. Souhlasím. Tak, takže to, že byli první, tak byl absolutní jako šok pro všechny. A letos se očekávali, že budou top 3 a jsou top 3. A podle mě stejně jako nikdo moc neřeší Liverpool a nikdo moc neřeší City, tak nikdo moc ani neřeší a Arsenal, protože všichni řeší uh, jako Tottenham, protože nikdo nečekal, že Tottenham bude takhle vysoko, zvlášť po odchodu Kejna. A potom se řeší tragická Chelsea a tragický United. Takže vlastně hmm. všechny jako novinové titulky vemou tyhle tři týmy a ono už je tam zase tak Tolik místa nezbývá. Takže mm. podle mě je to asi i přirozený, protože na začátku sezóny asi většina fanoušků by očekávala, že City, Liverpool, Arsenal budou top 3. Mm. Víš, jakože a to se děje, takže to ani víš, co na to. Takže mi že Arsenal je jako v úzadí, tak? Mm, ne. Nepřijde mi no? víc úzadí než Liverpool, nebo než City, mně to přijde okay. jako. OK. Vycházelo se z nějakého mojho pocitu, že fakt. Mm ale z toho najmenej čítam a možno nebyť Johnnyho, tak sú pre mňa úplně že neznáma. A kdybych uh, by som sa teda tváril, že akože se sa to nezaujímám, že čo sa ku mne dostane a podobně. Johnny, ako to vnímaš ty, že nepřijde ti, že aktuálně z také pozici, poviem to, nevím, šedá myška, nikto od vás nič nečaká, neviem. Hmm, možná bych se asi spíš chtěl toho, co řekl Práža, no, protože Arsenal hmm, asi víc než kdo jiný tak momentálně splňuje to, co se od něj zkrátka čeká. No. Že, ať už to je přesně jako United, který jsou vejš, než by asi měli vejt, ať už je to Chelsea, která sice má jako dobrou předvedenou hru, ale potácí se někde kolem 10 místa. Potáčí se na tabulku mm -hmm. posledních pětích tabu kůl? Ano, ano. Uh, je tam neskutečná série Manchester United. Já jsem zvědavý, kolikrát ještě tahle ten klub, který by měl být někde na sestup, ještě zmíníme v podcastu o klubu, který je v top 3. Ale zpátky k tomu. Zpátky k, teda k tomu důležitýmu. Ještě jednou podíváme se teda na to, co říkal Práža a musím s tím naprosto souhlasit. Ale jako maličko můžeš mít pravdu v tom, že je to jakoby pro Arsenal komfortnější situace než v minulý sezóně, kde i když jako byla tam nějaká ta křivka, že, že se jako budou zlepšovat, tak se zlepšila asi víc, než jako očekávali i ti pozitivnější fanoušci. A navíc tam byla ta předvedená hra, která byla o jako hodně mm, nechci říct kvalitnější, spíš jako atraktivnější. Uh, takže vlastně i to nutilo se na to, na to ty lidi dívat, takže to i víc řešili a tak. Takže teď jediný... Johnny, a tu, no, tu stopně? Uh -huh. Byla podle těba atraktivnější ta hra skutečně? Alebo je to len také, že prostě fakt ste minulý rok vystrelili, tak to bolo také, že wow, v úvodzovka poviem, nový klub na scéne, aj keď vieme, že Arsenal nie je nový klub, to nie je urážka teraz, uh -huh. ale chápe, že wow, že je to niečo nové, Arteta kopíruje Guardiolu, fakt hrajú pekne. A teraz je to len také, že no však dobre, však hrajú ale je to Arsenal. Či ti fakt príde ten rozdiel v hre, až tak diametrálně odlišný. Je to hodně odlišný. Alebo či neplaký to, či to neplatí to jisté, jako při těch výsledcích. Mm -hmm. Že prostě jsou tam, očekáváme to. Hrají dobře, očekáváme to, ale nebudeme už tom básník, lebo prostě nebudeme. Mm -hmm. Jako ta hra je kvalitní, je to jsou tam strašně moc kvalitních hráčů, plus že ho samozřejmě Rise do toho vnesl další věci, ale je míň atraktivní. Mám to potom i podpořený prostě nějakými čísly nebo nějakou jakože taktičtější analýzou, samozřejmě čistě amatérskou. Že zkrátka ta hra je jiná a i na pohled pro každého fanouška je vidět, že zkrátka Arsenal hraje trochu jinak. Ty principy ten se samozřejmě nemění, ale tak nějak, když to vezmu v kocce tak Arteta jako tu atraktivitu obětoval mnohem větší kontro kontrole té hře a zčásti je to taky tím, jaký kroky na přestupovém trhu udělal. Takže uh, můžeme se bavit o tom, co je příčina a co je důsledek, ale <laughs> výsledkem, co vidíme na hřišti, je, je, právě tohle. Takže větší kontrola zápasů, ale vlastně uh, Arsenal jako mnohem uh, hůř nebo má prostě méně cest, jak dosahovat gólů. Mm -hmm. Nemůže jít právě toto cesta k vytuženému titulu, protože mě se hrozně páčí, že PredVegena hra vždycky super, ale někdy víme, že pragmatismus, alebo nějaké průlky pragmatismu dokážu v častě časti vyhrávat tituly. Mm -hmm. Jo, rozhodně, to je vlastně to, co jsme řešili spolu jako v našem podcastu, že uh, to se to trošku podobá cestě City, nebo to, jak hrajou třeba hlavně poslední sezóny, jak dokáže Guardiola jako načasovat formu ať už celého týmu, nebo jednotlivých hráčů. Tak myslím si, že o něco takového se Arteta snaží. Že zkrátka ten podzim bude jako taková trošku údržba, když to řekneme jako hodně hnusně. Ale vlastně bude hlavně o to sbírat ty body a být nahoře, což se mu zatím daří. A vlastně jako bude se snažit stupňovat tu formu na ty nejdůležitější fáze, uh, fáze sezóny. Protože v minulý sezóně tak Arsenal hrál v podstatě prostě jako systém start cíl úplně stejný tempo. A viděli jsme, že prostě ke konci uh, mu došel dech. Takže. Teď asi půjde, když použiju tuhle tak nějakou atletickou metaforu, tak půjde zkrátka o to, si jako ty síly líp načasovat, a aby se nestalo to, co minulý rok a nebyl tam nějaký jako kolaps na konci sezóny. Uh -huh, uh -huh. Luky, čo vravíš ty možná taky ten věc, nesmím byl, že pragmatický lebo nie je to zase úplný pragmatismus, ale na to, že arzenál působí na jejich tak viac konzervativně, že může to být právě to, co nějakou zabezpečí možno aj ten titul Arsenalu, protože máme tu že podporenou statistiku, máme vlastně silnou komunitu Arsenalu, by som povedal na našem našom Discorde, kde vlastně vyšla statistika, že koľko xG sa vytvorí v zápasoch, v ktorých hrajú vlastně jednotlivé mužstva a na úplne poslednom mieste Arsenal. Mm -hmm. Já nie, já je to videl. iba XGR, niekto iba XGR. Znalo je to XG celkovo mustil. To znamená, no, no, no. dajme tomu scenár, že na má bodov práve Arsenal, že vlastně Arsenal dominuje, on si toho veda nevytvorí, samozřejmě, on to premení z toho, co si vytvorí a nedovolí premeniť, alebo nedovolí si vytvoriť nič někomu inému. Hej. Uh -huh. Vlastně uh -huh. len dve pozície nad Arsenalom je City napríklad, Hej? Takže City tiež dajú prostě dva góly, ale nedokážu už nebo ne, ne, nedají nedajú priestor superovi na prostě nazbírat to XG, lebo prostě kontrolují zápas. Tak nevím, co uh -huh. čo hovoríš na tu tak je možno trošku povolení z úzdy, možno je taká tak trošku je klopovina, nejen Guardiolovina. Víme, že je klop, uh -huh. když přišel, tak on tam prostě jazdil ten heavy metal svoj, ale potom zjistil, že někdy je možno lepší trošku ubrať a ti to, ti to viacej. Je tak do dlouho, dlouhý sezónem nebo do jakého dlouhodobého závodu tohle dává smysl. Samozřejmě, podle mě je prostě hrozně složitý jako načasovat formu, takový to, že si řekneš, tak budu tu formu jako časovat na závěr sezóny, protože to vlastně se snaží každý vždycky. Jo, dá se ale... to vůbec časovat forma? Já, tak jako Guardiola je důkazem toho, že se to dá. A není to takový, jako že, mýtus, něco taky, že. Nevím, jako... No, jako, jako, nikdy jsem to u nikoho jiného neviděl. Že, že by ako, prostě ako pravidelně pověd, časoval že formu. No. Načasuješ formu, jakože. Jako i ja si chce časovat formu vždycky na február a nikdy jim to nevíde chudákom. No. Ještě to je vůbec možné, lebo má pro že byla uh -huh. Jako asi nebudíš a... říkat hráčům, jo, hele, teďka je November, hrajte špatně, budete hrát dobře až v no, máji. Tak to je nesmysl, myslím. Že jo. To je nesmysl. Ale. A od toho bych asi odešel, ale s čím, s čím jako souhlasím, tak určitě s tím, že Arsenal je pragmatičnější a že to je dlouhodobý soutěže a zvlášť tak vyrovnaný soutěž, jako je Premier League, tak je, to, tak je to důležitý a je to podle mě lepší cesta, než se snažit každý zápas vyhrát 4-0. A možná ne 4-0, ale možná je trošku ty sily pošetřit, dajme tomu, mm -hmm. a to by mohlo být něco trošku si to tak viacej ukontrolova, ukontrolova, Či vlastne, keď ten zápas kontroluješ, máš loptu na kopačkách, gola si nedostaneš. Uh, ale samozrejme, určite tam Johnny nájde ešte nejaké iné veci. Johnny, tak keby sme mali nejako porovnať túto a tu tú minulú sezónu. Vieme, že tá minulá sezóna bola fakt brilantná zo strany Arsenalu. ten futbal sa veľmi dobre pozeralo. Samozrejme, plus bol tam ešte aj Zinčenko pravidelne v základe. Tak, <laughs> tak... v čom to je pro teba, alebo nie, v čom to je pre teba iné? Akože, co změnil Arteta? Mm -hmm. Možná bych se ještě vrátil k tomu, co jste řešili teď, vlastně o tom načasování formy. Tak ať už Kudy. Guardiola nebo Arteta, tak se netají tím, že si berou vlastně příklad i z jiných sportů. A vlastně tohle je hodně typický ve sportech, kde je nějaký playoff, je zkrátka jako v hokeji, tak se tak je úplně běžný. NHL A klasika se prostě, uh, buď se prostě Buď je to tím stylem, že, že hráš uh, jako trošku takticky jinak, tak aby si jako. Mm, to říct, no právě přesně hraješ na výsledek a nehraješ na to tak, aby si vlastně přišel, přišel o spoustu síl? sil. A taky třeba necháváš některý hráče trošku odpočinout a vlastně přes tu sezónu a víceméně jenom jako jim mladíš uh, tu individuální formu před, uh, tak jako to je typický třeba v individuálních sportech. Protože tam je vlastně o mnoho jako jednodušší u toho individuálního sportovce tu formu načasovat. Prostě podle toho, jak mu, jak mu naladíš tréninky a odpočinek a vlastně pak tuhle tu ten poměr vlastně odpočinku, tréninku a typu těch tréninků vyšperkuješ na takovou úroveň, aby vlastně v té úplný její závodní sezóně byl jako ve svém topu. No a třeba tohle to Guardiola dělá si myslím i, i vlastně v tom fotbale, i byť je to jako kolektivní sport, tak jsme viděli vlastně v těch minulých sezónách, že, že některý hráče využívá v určitých fázích soutěže jinak. Že zkrátka třeba Gindogan a částečně i De Bruyne, po případě Grealish, tak nebyly až tak výrazní třeba v první polovině sezóny, a nebo hlavně jako na podzim. A postupně vlastně předával tu minutáž a pak jsme viděli, že Gindogan byl měl vlastně úplně svůj největší top v té úplně poslední části sezóny. Je to souvisí to samozřejmě i s jeho věkem a tak, tak mu zkrátka jako trošku ulevíš a, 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 zkusíš ho připravit tak, aby byl ve svém topu ta, v tu dobu, kde ho potřebuješ. Takže to, to je, jenom, to je jenom k tomu, že to jako je to jde. Také, a to tak, a je to skoro také, že Uh, že platí to v City, že to má formu ten hráč. Nemyslím si. A že ho právě chytil, a že ho právě chytil Gundo, tak hrát, si... A že kdyby to chytil někdo jiný, tak Když hrát... víme, jak moc má Guardiola a potažmo teda i Arteta rád, rád, jako kontrolu nad čímkoliv, tak si nemyslím, že by cokoliv se jako v jeho týmu dělo úplnou náhodou. Takže uh, vlastně jediný hráč, který hraje v podstatě non-stop, tak je Rodri. Uh, vlastně, co se týče minulý sezóny, tak se dá říct, že Haaland. Ale jinak ostatní hráči a mají jako svůj daný prostě plán, jak se s ním budete u sezónu zacházet. A myslím si, že i to je jeden vlastně z důvodů, proč jsou v City jako hráči spokojení, protože dopředu vědí vlastně, jak se budou využívat a kdy bude ten jejich čas, kdy má jako zazářit. Takže. Ok, tak když jsme to prvně teda do Arzenou, tak kdo tam má taky potenciál zopakovat to, co zopakoval Gundo? Mm -hmm. v minulé sezóně, kde byl famous, lebo tam takového hráče, opravdu mm -hmm, nevidím. tak bude to, to bude Já si hard? myslím, že, že, že mu to hodně, <laughs> že, to, že i když se teď hodně nadává na Artetu, že stále jako tolik naratuje, tak je to mnohem větší měřítku, než v minulý sezóně, využívá víc hráčů. Ale myslím si, že takový plán byl třeba se Zinčenkem, ale vlastně nabourali to ty zranění. Takže vlastně teďko hraje ten, kdo může. Ale ve chvíli, kdy jsou všichni jako fit, kdyby byl prostě k party, timber a tak, uh, tak by se to dalo o tom mluvit. Ale mnohem jako taková komfortnější situace třeba v útoku, kde by zase další hráč, na kterého se nadává uh, Enketia, po případě Vieira. Myslím si, že podobný plán byl i s MLM tak než tyhle ty hráči jako se zranili nebo byli z jiného důvodu prostě nějak jako nebyli k dispozici, tak se s nimi trošku líp zacházelo. A třeba konkrétně toho Enketia, tak si myslím, že Arteta hodně jako využíval právě v těch zápasech, kde může uplatnit to, v čem jako dobrý, to je prostě celé to jako komfortní zakončení v proti týmům, který mu dají trochu víc prostoru. Takže jim to může tam, dá, tam trošku uleví hráčům jako Jezus. A, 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 tak podobně. No, takže mohli bychom jako takhle jít tou sestavou, hlavně uh, třeba v obraně, tak mnohem víc hraje Tomiasu, ale taky vlastně jako napříč tou obranou čtyřkou jako využívám. Takže jako je tam pár hráčů, se kterými jde takhle. A prý je ti fér porovnávat například Enketiaha s hráčem jako například Gundo? No tak v tomhle, no, no, jako tom, tu no, taky jsem říkal, že, že role NKT je úplně jako jiná, hlavně jako menší než těch ROU, Takže jako Arteza zkrátka pracuje s tím, s tím, co má, ale když se bavíme jenom jako, že to je trošku jako mimo téma. Že jo? když se bavíme o tématu využívání a nevyužívání hráčů případně nějaký časování formy, tak je úplně jedno, jak ten hráč je vlastně jako kvalitní, zkrátka jako využíváš na to, co ho, co ho potřebuješ. A není to hmm. spíš, nebo na mě aspoň to působí tak že v Arsenálu je daná minimálně většina základní sestavy. No to platilo minulou sezónu, ale, ale když se podíváš teďko... A podle mě to platí i letos, ne? Jakože tak hráči jako třeba prostě, nevím, Saka, Odegaard, Rice, Martinelli hrajou a Havertz hrajou prakticky každý nehrajou. zápas, ne, skoro. Jakože teďko vlastně dá se říct, že teď přišla nějaká série, kdy se snažil Arteta stabilizovat tu sestavu, protože s tím na začátku sezóny míchal až moc. Ale teďko jsme viděli, zvlášť v zápasech proti, to bylo Sheffield, Bournemouth a tak, tak vždycky třeba a čas, a pravidelně vynechává jedno ze stouperů Gabriel Saliba. Že jim zkrátka dá oddych. Jo, ale já jsem se bavil o té ofenzivní Aha. jako no, tak petice, tam vid, když vynechám jako Tak útečníka, tam vidíš, každý. buď jako dřív je střídá, anebo taky jako postaví do, do sestavy Trosarda, a, právě jakože přesně tahle dejme tomu jako pětice, tak se mnohem víc točí. Ale právě to, to je to, co jsem říkal, že jsem mu to nabůral těmi zraněními. Protože Martin ale byl dlouhou dobu mimo, že ZUS vlastně teď zase je mimo. Uh, trosát byl chvilku nedostupný, takže právě v tom je to jako těžší, že ty jako nemáš ty hráči pořád k dispozici, ale kdyby byly, tak s nima točí víc. Hmm. Já si tím nejsem jako... jinak na, možný, minuta, no. pozerám na a príde mi ta minutáž vlastně, že z desetkých zápasů, které odohral v Premier League, ne, nebudeme se montovat do Ligy majstrov, má 9 základě. To je Martinelli. Mm -hmm. Aj, bude mít to stejný, Saka, tak? to tak tam šlo hlavně o ty zápasy, když, když tam byly vložený právě, tady, ať už to byla Liga mistrů, nebo vlastně ten Karabao Cup, ze kterého se vypadlo. Že tam to... to už je samozřejmě hm. potom možno jinak. Ale v minulý sezóně jsme inak. viděli, že Arteta nerotoval právě ani třeba v Evropské lize a v pohárech, tam jako úplně minimálně. Mm -hmm. mm. To už samozřejmě možné je, ale pozerám si schválně, že ale to... Ale ten si... Martin je zajímavý, protože proto, on teď asi minimálně jako tři týdny chyběl, tak možná tam byla nějaká reprepauza nebo tak, ale uh, proto mě překoplo, že byl ve všech jo, mal tam Mál tam, vy... tam vyněchané dva zápasy kvůli hm. hamstringu, ale jinak z 10 zápasů, který nastupil, devět začal v základě. Hmm. Hmm. ale to, co to, to, to jsem říkal, je, sú, že, sú, vlastně sú jako rotuje se víc, ale právě je to jenom na úrovni toho, že je to Arteta. Takže ten zkrátka jako hmm, rotuje hodně nerad. <laughs> no, to je nám, to je nám, to je nám asi všetkým známe, že tam se často spolíhal právě na těch na ofenzivních hráčů. Uh, Luky, si už povedal, že Arsenal v Ligi Majstrov teda pohodlně to bude jaký 8 finále, to je asi každému teda, teda jasné, po dlouhých rokoch je vlastně Arsenal v Ligě co ty by bys od nich očekával. hovoríme to o časování formy a tak dále a tak dále, myslíš, že má na tu Arsenal v této sezóně něco fakt uhrať v té lige Skoro Skorá předpověď, ale... No jasně, jako určitě mají na to něco uhrať v Lize Mistrů, jako, jako jednoznačně, jako ten kadr je dobrý, uh, je vyvážený, hmm za mě tomu chybí jenom top hroťák prostě, jinak ten tým je prostě skvělý, Takže Obrana hmm. obrané výborná, záloha je výborná, křídla jsou skvělý, dovedl bych se samozřejmě představit někoho místo Haverce, ale, ale jinak jako primárně podle mě s top hrotem, který ti dá 25 gólů, tak tak ten tým jako je úplně brutální a nemá skoro ani jakoby chybu, když to takhle vezmeš. Budeme určitě řešit uh, Hroťáka na Hero, tam se vlastně řeší Ivan Tony, ale nechcem jít do, toho, do těch měn a podobně, to si necháme na Hero, mm. ale řeči právě je Hroťák podle těba téma, keď se pozrieme, že Arsenal dal 26 gólov, dal o jeden jako Liverpool. Mm -hmm. Takže či právě má, mal by být právě Hroťák nějakou témou, keď vlastně OK, oproti City, ano, souhlasím, 6 gólů méně, ale mm. chápem, ale prostě s Liverpoolem je to, je to porovnatelné. A, a ty mají hroťáka a mají, a mají, hlavně Salaha. když nemají hroťáka, tak mají minimálně teda Salaha. Mm. Takže vlastně je ten hroťák vůbec potřebný, lebo fakt jako veľa týmů nedalo více gólů jako Arsenal. Mm. Mm. je to iba vysloveně taky ten pocit, že chyba tomu také to meno iba. <laughs> a vlastně Petr léka povedať. No hroťáka. nebo tak částečně to samozřejmě může být jméno a na druhou to stranu to může být někdo, na koho se prostě můžeš spolehnout, že že, ví, že ti ten gol uh, prostě dáno. Víš, jako prostě si ty mají maj halanda a ono, možná v těch zápasech menších to tolik řešit nemusíš, ale v těch, v těch větších zápasech, kdy se to jakoby rozhoduje, tak, tak ať už ten gol sám dá, tak nebo ví, že máš tak nebezpečného hráče, že si ho prostě budou hlídat víc a toho gola dá jako někdo jiný, no, ale, ale podle mě s Hroťákem by na tom byly, byli, byli jako by určitě líp, než, než teďka, když tam hraje buď Jesus, který teda byl zraněný, anebo prostě Enkityach, který ve finále ale nemá vůbec špatnou sezónu, jo. Mm -hmm. Ale prostě nechceš s ním hrát semifinál Ligy mistrů. Mhm. Mm Víš, jakože takhle na to spíš koukám. Jasný, Johnny, pro mě ty nebude zastánce nového útečníka, ale schválně, že potřebuje pro těba Arsenal nového útečníka, tačí ba ano, alebo ne. Mm, jako ono je, je to rozhodně na cestě, ale myslím si, že bude ten jako ten primární cíl, že teď bude spíš ten defenzivní záložník vzhledem k situaci partyho. Mm -hmm, Dobrá, tomu se potom dostaneme. My jsme nahrávali vlastně podcast ještě někdy začátkem leta, tedy už Arsenal dá se povedat, celkem dobře nakupil. Bol tam teda potvrdený prestup ak se nemýlím, Timbera, byl tam potvrdený príchod Haverca, dobře si vzpomínám, a vlastně během toho, jako ten podcast vychádzal, tak se vlastně ještě udělal Raja, který teda přišel nakonec na hostování, ale je tam ta velmi jednoduchá opcia, dá se povedať. Potom během leta ještě teda přišel Declan, rekordná posila, 116 milionů z West to je asi každému každému známe. Luky, začněm těbou. Posledně jsme už hodnotili Havertza, Timbera, Raju. Timber se nešťastně zranil. Raja, o tom se ještě budeme bavit na hero. Havertz tiež bude téma, ale tento přestupák, z tvojho pohledu, čisto, už poznáme výkonnost některých hráčov. Uh, ako to hodnotí, že dobré, nedobré čiastky, výkonnost a tak ďalej? Mm -hmm. To těžko hodnotí, protože víš, že kdyby byl Timber zdravý a hrál dobře, tak to hodnotíš jednoznačně pozitivně. No jasně, no tak pojďme klidně ty, který tak Vlastně ostal tam vlastně Raja. A těch, co hrajou, tak jako by tak kraj se skvělej, že jo? To je jako, podle mě i za kilo je to prostě jako fantastický přestup. Takže jako Declan, Declan je za mě prostě výborný, to je jako za všechny, za každou. Za každou penci stál prostě. Předivám, že urobil až taký impact, jak jste čakali? Hmm, podle mě měl udělat to, aby Arsenal měl stabilní střed hřiště a to má. Takže za mě jo. Mm -hmm. Nebo no, mm -hmm. nevím, víš co od ní zase chceš očekávat, jako nemůžeš od ní očekávat já nevím, vaje goly, asistence a tak. No, Takže... no lebo byla lebo to téma. My jsme to rozoberali, že mm -hmm. rozprávalo se, že Declan je prostě bowler, alebo že má na to minimálně předpoklady. Uh -huh. Takže či dokáže zahrát toho šaku. No Johnny, jasný, můžeme no asi na ale... No ale byl tam i deklan minimálně teda v přípravě, čo si vzpomínám, že mi Johnny nějako vzpomínal. Uh -huh. Ale prostě Johnny asi z Declana teda šaka nový nikdy nebude. Myslím, ten šaka, ten... 10%. Hmm. Asi ne, tak hlavně proto, že tam to všechno jakoby je tím partym, potažmo Timberem, protože tím, tím, se vlastně jako strašně omezila ta variabilita, kde může Rise hrát. Kdyby byl k dispozici party, tak by se, myslím, mnohem častěji nastupovali v tom jakoby kvázi double pivotu s tím, že Rise by byl jako výš, ale Takhle vlastně mm -hmm. uh, i teď v poslední zápasy to vidíme tak, že Jorginho jakoby ten staž, staženější a Rice má takovou hodně volnou jo. roli s tím že jeho, ro, uh, jeho jako primární úkol je hra bez míče prostě v tom je možná jako nejlepší hráč na světě tak dokáže jakoby zastavovat útoky soupeře ale a nedostává se ne. do pozicí a, a ani jako vlastně šaka. on tam není jako moc často instalován on tam jako ani moc nenabíhá nebo nedostává se jako do těch pozic takže on vlastně nemá takovou roli jako měl Šaka. A, a má na to podle těba v tom já myslím, zahrať? To zahrať? to no je tak komplexní hráč, on můžeš Odegaard. v podstatě využít na cokoliv, ale vlastně uh, tím, co máme momentálně k dispozici, tak se to jako dost omezuje. Protože Jorginho sice jako zahraje single pivot, ale ne defenzivně. Takže ty ho tam potřebuješ mít trochu níž, aby to právě bylo stabilnější. Mhm. Mm Jo, lebo vlastně teraz tam nastupuje na té české Žoržíňo, logicky tam nenechá Žoržíňa samého, musí byť Deklan stiaženejší. Tomu jakože úplne mm. rozumiem. A mně je jasné, že šaková pozícia aktuálne akože neexistuje v podstate, dá sa povedať. Mně jen skôr ide o to, či z toho, co sme viděli, tam vykýkne nějaký potenciál. Když ty si myslíš, že má jakože na to, že proste, nevím, vráti sa šaka, alebo přijde nějaká nová posila, ktorá sa už teda v médiích diskutuje, na tú takú klasickú šesku, kterou bol uh, partej v tej minulej sezóne a zrazu mm. Aj rice, jakože povím to, jak se hovorí v anglicku, že unlock něho, odomkne rajsa a Rice bude totálně hvězít v ofenzíve, alebo to je pro teba už hmm. téma, vlastně už to ani je téma. Potom jako je to možný, ale spíš, bych se i vrátil k tomu, jako jestli je vůbec rozumný přivádět čestku v momentě, kdy ti tam vlastně může hrát ten, nebo stahovat se tam ten timbr, který je samozřejmě zraněný ale jako neukončil kariéru, že jo. A mm -hmm. plus je tam party a pokud party má zůstat, tak on taky jako není zraněný na půl roku, že jo. Party pravděpodobně je teda... Možná osa, až osa do února. A už se hovorí o Juventuse. S tím, že, a, a, hovorí a s tím, že je tam ještě vlastně Avkon, takže i kdyby byl zdravý, tak vlastně tě vypadne mm -hmm. potom na zimu. Mm -hmm. Nebo takhle to jinak řeknu. Pokud se počítá s odchodem partyho tak mi příchod té šestky dává smysl. Dobře, a je ta šestka nějaká? Povedzme si, že to bude ten party z minulé sezóny. Otázka teda zní, že či teda dáme tomu, že bude to ten v údokách party. Bude za něho hrát, já nevím, či už to bude teda Zinčenko, alebo někdo invertovaný. Takže či si myslíte, že ten Rice má na to, Hra teda vyššie, že prostě odomkne ho ten nový záložník. Aktuálně tam Žoržíňo, tak logicky Rajs musí revedať Žoržíňa. Lebo vieme, že Žoržíňo chudák svalové hmoty nepobral, najrýchlejší tiež nie je, dáva to zmysel. Ale ako teda už ten bude ten arzenál taký, že aha, že už tu nelepíme a všetko. Či podľa vás ten Rajs má na to tu ofenzívnu kvalitu? Prostě, že či je skutočne až taký bowler, ako sa možno hovorilo a ako možno anglické médiá chceli? Johnny, môžeš. Jako, myslím si, že, máme v týmu mnohem lepší hráče na to, pokud budeme chtít, hrát také koloni. Tady v komentářích dobře zmiňuje vlastně hráče, kteří to zkoušeli různě v přípravě. Ať už tam máme prostě a vějru a hlavně Trosarda. Ten se mi tam hodně líbil, hlavně jako v tom, tom přípravném kempu. A takže tam bych viděl spíš tyhle hráče. Raj se, vlastně, Rajse, Arteta používá v té vyšší pozici trochu jinak, jak už jsme se bavili. Je to hodně jako defenzivnější role a on jakoby i tam proka prokazuje, že je bowler, ale nebude to prostě Bellingham a nebude, ti, nebude v té pozici, aby stříl prostě 20 gólů za sezónu. A nebude to ani Gundogan. Ani to ne jako možný je všechno, že, že, jako časem se nějaká ta, ta jeho role jako vyprofiluje trochu jinak. Nicméně nemyslím si, že je teď v momentální situaci nejvhodnější ho tak používat. Ale asi, asi toho je schopný, vzhledem k tomu, jak víme, jak je komplexní a co všechno jako nám zatím ukázal. A keby si to máme při... jako hodnotit? Zatím jeho výkony? Lebo mě hodnotit prestup. Ty blázne. No. Jakože jeho výkony jsou skvělý. On vlastně dává, on nemá špatný výkony to, je vlastně ten hráč, který ho asi jako Arteta chtěl, to, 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 který ho dostal vlastně Guardiola v Rodrim. To, je, to je hráč, který ti prostě každý zápas zahraje minimálně 8 z 10 výkon. Ať mu dáš jakýkoliv úkol, on je prostě splní. Takže on přináší do té zálohy, ať už jako technickou kvalitu na míči, fyzickou sílu, Uh, neskutečně je silný v tom, vlastně, jak už jsem říkal, uh, zastavovat proti, proti utoky soupeře, vykrývání prostoru, odebírání míčů. To všechno vlastně jako ti zastane jeden hráč, který uh, a v jiných týmech to prostě musí dělat třeba dva. Takže on uh, jako mm, neskutečně je silný v tomhle. A plus ti to umožňuje hrát třeba hráče jako Žoržíně, který se stává jako čím dál tím víc trošku jako jednorozměrným, že, že, že uh, ti nezastane toho na, na tom hřišti moc, a Rice ho vlastně jako odemiká, že, že, můžeš používat uh, Georgina to, v čem je nejlepší a trošku jakoby uh, vymazat ty jeho mínusy. Mm -hmm, mm -hmm. Jo, to dává samozřejmě samozřejmě zmysel. Luky, od sa byli vlastně s si City, dá se povedať. Urobil pro těba Azal nakonec teda dobré, že ho asi se shodněme trošku preplatil. Aspoň podle mě. 115 milionů. Za mě vzhledem k výkonu ani ne. Jako prostě zaplatíš ranec za hráče, který hraje top no, takže mm -hmm. za mě to není jako přeplacen, přeplacený prostě jako víš, že Declan podle mě nevypadne ze základní sestavy Arználu jako sakra dlouho, víš, že to je přesně hráč, na kterého se vždycky můžeš spolehnout a za mě dává smysl, že taky, za takový dlouho hráče dáš 100 milionů, no takže Pojďme aj. trošku roz, rozvířit vody, možná nás počúvají nějaký Chelsea. Mm -hmm. Kaj Chelsea, do za 115, alebo Raj za 115? Tak kámo, to je jednoznačně jako Rajs, pro mě teda aspoň. Já ja, bych si mohl vybrat aspoň. Mm, jako právě kaj se do tě toho nenabídne tolik, jako srovnání uh, jde jako spíš s tím Enzem. Enzo je mnohem jako komplexnější hráč, podobnější. Už na Enzo jsem zabudol, to... ale mě šlo hlavně no, no, o to, ale oba no, ale víš že... Jo. No, že právě jako u Enzo je ta uh, cenovka o hodně víc opodstatněná oproti, oproti Kajsedovi. A bylo to vlastně jenom jako příčinou nějakých okolností toho trhu, který zrovna v tom letě byl. A zkrátka toho hráče chtěli, takže tady jako je jasný, že, že, za Kajseda přeplatili. Mně to se velmi páčí ten komentár hráč. Lakyho Bela, který vlastně napísal, že Vlastně se hovorilo, že Enzo potřebuje KSEDa k sebe, aby ho odomkol hmm. a vlastně Rice je vlastně ten KSED s tím Enzom dohromady. Hmm. S Dá se podle mě s, s tím souhlasit. Částečně asi, jo, protože přece jenom Enzovi trochu chybí třeba rychlost. Fyzická a... síla fyzická síla, takže to vlastně Rice nabízí taky, takže jako v tomhle tom asi jo, ale samozřejmě je to s nadsázkou, že by jasné, jeden to to hráč je teraz, dva. Jo. Jasné, to je teda. jako, to, to ne, nemalo být nějako urážlivé v oči tým dvou hráčům, ale skoro možná tak typologicky, že fakt ten Rice je prostě komplexní futbalista a dá ti toho fakt, že velmi vela. Uh, to by byl vlastně Rice. Potom tu máme uh, Haverca, u kterého teda se musíme zastavit. To je hráč, kde jsme... To uprímně povedané, že nechápali, čo se děje. Máme za sebou nějakou prvú tretinku, tretinku zápasov. Núka se nám opět nějaká potom pozornost, porovnání například s Masonom a to všetko týká to bude také těž dvě porovnávané mená. Aby Abychom se teda nebavili o tom priemernom klube z Manchesteru, tak <laughs> Luky Havertz, jako prekvapilo tě, že hrá jako hrá, alebo pro tebe vlastně že jako hrá, lebo to je jako nevím, za mě to je slabé, A jakože extrémně slabé. No jo, za, za, mě jako taky, jakože samozřejmě nikdo mu nemůže vzít to, že běhá, nikdo mu nemůže vzít to, že maká, ale to je asi je tak to, tak že nějak... dal gol o finále Ligy majstrou. No, ale jakože co se týče nějaký nadstavby, tak asi není to daleko od toho, co my jsme očekávali, protože asi minimálně z nás dvou ani jeden neočekával, že by Havertz přišel a, a, to zničil to celý. Takže se tak trošku děje. Já jsem teda očekával, i když jsem moc nevěřil, tak jsem čekal, že jako bude minimálně produktivnější o trošku aspoň. Já jsem čekal právě že tu pod... Jako Nečekal, nečekal jsem, už, že bude až takhle jako neproduktivní. Tak. Já jsem čekal prostě tu druhou volnu. Že prostě z druhé volny, jo, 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 šaková pozice, alebo nějaká, že prostě dá tam, nevím, jako Johnny často hovoril, že Nějaká možno hlavička, nebo něčo, no, druhá yeah. na second striker, že tam niečo. už len, už len z toho tam něčo padne, že prostě mm -hmm. uh, Havertz v minulosti ukázal nějaký ten čuh na góly, tak jsem yeah. popravdě očakával, že niečo z toho tam už ukáže, bez na to, aká bude jeho pozícia v týme. So, uh, Johnny, ty si vlastně obhajoval Havertza skrz infláciu, uh, <laughs> tu cenovku, Ako to teraz vlastně vnímáš, že stál Havert za to a najdeš ti tam ještě reálně nějaké důvody, alebo najdeš tam nějaký důvod, že čím si ještě uh -huh. dokážeš obhájit toho Haverce, ale myslím tak jako, že si o tom aj sám presvedčený například, že? Jo, jo. Uh, jinak je to vytržení z kontextu, já jsem uh, obhajoval Haverce v porovnání s Mountem. Já vím, Já jsem tam objektivní příčiny. Ale pak jsem dostával naloženo v komentářích hodně řádně. No nicméně, uh, já jsem ti trošku utekl se otázky před před 15 minutama. Uh, takže jestli možná bych to mohl jakoby Havercem skončit, ale trošku se jako ponořit do toho, jak Arsenal vlastně teďko hraje. Co myslíš? <laughs> Kludně můžeš, ale dvojí k závěru, že či teda si Havertz obhájí tu cenovku. Zatím a ty výkony. Tak to, okay. to, to, to můžeme říct úplně na začátek. Rozhodně to teďko není hráč prostě za nějakých 60-70 milionů záleží v jakým měně, s jakými bonusy a teda, teda. Takže rozhodně jako tu cenu uh, nesplňuje neplní vlastně asi všechno to, co si i Arteta od něj představuje, do těch šancí se on dostává a úplně brutálně je neproměňuje, prostě častokrát se úplně směšně ukopne nebo uh, prostě to narve do prvního hráče. V posledních zápasech tam má nějaké jako momenty, záblesky, že by se to mohlo zlepšovat, takže to je Langstav taková jako naděje. Uh, ano. právě, kariéru? vlastně... Ale... <laughs> Ano, vlastně konkrétně i tenhle ten zápas, tak i někteří fanoušci Arsenalu kvitovali s tím, že konečně jako od Haverce vidějí nějaký život. Ale oni uh, kvitují, <laughs> že on skoro Longstaff ukončí kariéru. Wow. <laughs> Super. Ty, no. Ty, vytváříš titulky, no. Tak výborně. Uh. <laughs> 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 no ale uh, jako podstatě, tak... že fakt tam normálně něco najdeš, že čím si dokážeš obhajit Haverce, to jsou zvedavý teda. No tak říkám, neobhájím jeho cenovku, neobhájím to, že nedává koly a jeho celkové pozitivné. Ale něco na tom najdu, pozitivné. Najdu nájíž. to, co vlastně jakoby plní z toho, co, když máme prostě nějaký seznam úkolů, co má na tom hřišti dělat, tak asi můžeme uh, mluvit o něčem, co jako dělá dobře. Není to prostě tak, že by uh, nevím, jenom seděl na hřišti a nic nedělal a tím pádem nic uh, neudělal dobře ani neskazil. Kromě toho, co teda skazil, tak případ haverce je takový. Uh, Vlastně to, že tam je Rice, tak uh, dovoluje postavit do hry třeba Haverce, který je překvapivě dobrý třeba v odebírání míčů na soupeřové polovině hřiště. A vlastně i ten jeho jako docela nenápadný pressing uh, není samozřejmě tak agresivní, jako kdyby tam byl nějaký jako pohyblivější hráč, ale uh, vykrývá ty prostory jako hodně, hodně solidně a, a dokáže ty míče odebírat právě v těch nebezpečných uh, jako oblastech hřiště. A tím pádem si vlastně v návaznosti na to Arsenal vytváří hodně šancí pozisku míče v těchto prostorech, což bývají vlastně z velké části buď jako velké příležitosti nebo rovnou góly. Takže tohle je vlastně jako to, co zatím Havertz nabízí Arsenal vůbec nejvíc. Mm -hmm. Ale je to málo. Je to málo samozřejmě. V posledních zápasech tím, že chyběl Odegaard, tak se stavil spíš jako na tu pravou osmičku a tam mi přijde jako mnohem lepší. On, I když se podíváte třeba na highlighty ještě ze zápasu za Leverkusen, uh, tak uh, on přesně v těchto těch prostorách se pohyboval. On, on hmm. byl vlastně jako v, tí prav, v tom pravém half spaceu, -space. tomu. Hmm. A vlastně dokázal se i stahovat do hřiště, tvořit, vysílat vlastně jako své spoluhráče do protiautovku tak. Takže on vlastně jako teď plní Uh, tu roli Odegarda samozřejmě ne tak dobře jako on, ale je tam vidět, že jakmile jak je trošku víc na míči a maličko víc se ta hra točí kolem něj, tak je schopný se tam do toho jako celkem kompetentně zapojovat, zakombinovat, uh, ať už to je uh, vlastně Saka, uh, White nebo další hráči, co se na té pravé straně pohybují. Tak vlastně teďko ty poslední dva, tři zápasy, tak v tom byl jako relativně dobrý. Mm -hmm. Luky, tak si vzpomenout, jak Johnny povedal hlavně teda. Nějaké odoberání k v ofenzívnej třetině a to tam vlastně, hlavně teda Johnny tak jako se vypichol, uh, povedal, že ne, že by nič nedělal, na druhé straně my máme Anthonyho, ten těž něčo dělá, tě 100 milionů a je to úplná tragedia. Hmm. Tak pri je to dostačujúce? Ne, tak dostačující to samozřejmě jako není, to je to je asi jako všem jasný, ale... No mě to přijde málo, Vysla... no, Ako, jasný, že, že to je málo, to... <laughs> Jako málo. Sam, samozřejmě, že to je málo. To je jako, tam není podle mě ani o čem diskuzi. A Johnny to hned říkal jako na začátku, že uh, že jako nenaplnil zatím ty očekávání, takže tam se určitě zhodneme. A málo nějaké očekávání? Nebo, tak, tak podle mě, mě z, ze strany fanoušků je určitě jo, z naší strany ne. Mm -hmm. To je asi pravda. To je asi pravda. A ještě to, co vlastně můžu, můžu doplnit, tak uh, vlastně to, co, z čeho si vlastně i fanoušci různě jako dělali se uh, už před sezónou, jako proč teda přechází Havertz, že je to takový jako hráč navíc, který nikam moc nepasuje, tak uh, že je to jakoby hráč těch velkých momentů, tak vlastně už dva takový měl, uh, tím mm. vlastně, že přihrával na ten gol proti City, kterým vlastně se dokázal teda City poprvé Arteta porazit uh, v Lize. A vlastně druhý byl proti Chelsea, kde tam vlastně taky dobře udržel míč a rozhrál tu situaci, po kterým přišlo to vyrovnání na 2-2. To už ale Takže... velmi obhajovat. Cože? To už chceme, vlastně, ale, ale, obhajovat. Říká, říká, že <laughs> tak, co, jsme, co, jsme říkali, co jsme říkali v létě, že, že, má dobrý náběhy z druhé vlny a že dokáže dát gol ve chvíli, kdy to nejvíc potřebuješ. Takže uh, aspoň takhle vlastně to <laughs> tomhle se dá, jako když budeme hledat fakt jako pozitiva, který zatím za těch 12 kol předvedl, plus samozřejmě výkony různě v pohárech a tak, tak je to právě tohle. Luky Mount nebo Havertz? Bylo to velké porovnávání před přestupmi, ale počas přestupů. Tak jako když si to srovnáš teď zatím, tak Havertz měl určitě jako lepší sezonu, ale tak to už jenom z toho důvodu, že hrál, tak Mount byl zraněný a hraje v naprosto jako nefunkčním týmu, kde jako fungují dva hráči z celého kádru. A to je jeden z nich je Fan mm -hmm. ty vole. <laughs> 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 takže, jako, <Johnny? laughs> takže tam podle mě není ani jako moc souboj, že jo? Jako, no. Mě by který podcast hovorí víc o fan jako ten náš, ale ten <laughs> tak bokom. Ale kámo, reálně je to nejlepší hráč Johnny má Johnny, Mount alebo Havertz? Sleduješ že United, víme o tom, Premier máš Jojo. pod palcom. Uh, no, tak mám toho zatím moc neměl ani jako prostor předvíst. ten úplně začátek byl jako katastrofální, že jo, tam prostě byl tam i sestří, kde prostě nedokázal zakončit nebo přehrát, a tak. Docela si hodně vlastně i vadil s Brunem. Havertz už dokázal jako, že... zakončit? Já jsem byl takový šatistický, že mám dostřel na bránu. <laughs> Non-penalty, takže vlastně už zakončil jednou uh, <laughs> vlastně aspoň, aspoň z penaltového puntíku, ale jako ty dva hráči prostě nesplňují to, co, proč přicházeli. Uh, otázka je, jestli vlastně věděli v United třeba, proč přivádějí Mounta. Uh, pořád si myslím, že trošku víc věřím Havercovi, že, že, jako vědí aspoň trošku, jak ho používat. Ale, mm, takže kdybych si měl teď vybrat, tak asi Havertz čistě prostě proto, že, že, u něj vidím, že by jako mohl něco přinést navíc, že má věci, kterýma umí být jedinečný, tím, co Mount mi přijde jako ve všem tak nějak jako dobrý, když bude ve formě, ale nemá jako nic, co by v United uh, jako neměli jiní hráči. Mhm. Mm je že Havard je na bránu, když má když dobrou druhou vlnu. Ale to už... no právě, on, on vůbec tohle se jako nevyužívá, to, co včera jsme říkali, že bude silný, tak vlastně ono to, Arteta do těch pozic vůbec neposílá. Mm. -hmm. Však i zemí. Vlastně možná až k výjimkou toho posledního zápasu, kde tam měl pár hlaviček porozích a modrě tak vlastně ne, jinak se do těch situací ani nedostává. Mm -hmm. a jsme teda ještě rozobrali vlastně i ty odchody a, a vlastně ten vplyv těch odchodů, tak asi tím takým největším odchodem byl možno paradoxně často kritizovaný a někdy až nenáviděný Granit Čaka, který teda šel do Leverkusenu, tam víme, že Leverkusen, bychom mohli tak v všeobecnosti povedať, že celkom drtí, možná až velmi drtí, Každopádně uh, hlavně po tom zápase s Newcastlem se hovorilo o tom, že Šaková agresivita chýba, Šaková sila chýba, uh, protože parté je zraněný a tak dále. Vím, že ten Šakov nějaký odchod tak vyplynul jednoznačně, ale přece jen, když se to pozrieme teraz, ako hrá Arsenal, kdo tam je k dispozícii, nepríde to jako škoda? Alebo tak ako, Šaka chtěl odejít prostě, víš, jako, že Šaka to podle mě nebylo že z Arsenalu, že by chtěli Šaku prodat, ale Šaka chtěl odejít. Dostal nabídku v Leverkusenu na extrémně dlouhou smlouvu a to se prostě neodmítá. V Arsenalu by po téhle sezóně už asi stejně odešel, ale už by určitě nedostal takovou smlouvu jako v Leverkusenu. Že on měl fakt, byla podle mě jeho poslední možnost na dobrý přestup. A on jak měl skvělou sezonu, tak teď by 100% seděl, protože Havertz stál prostě hodně peněz, takže by minimálně na začátku sezony v první polovině hrál spíš on. A pak by jak. Šaka... A myslím, že by, už, že by ho už nenahrádil v této fáze teď, teď Už samozřejmě jako je to možný, ale musel by se znova chytit, už by tam nebyl číslo jedna, jako byl minulý rok. Otázka, jestli by na to dokázal navázat, jestli to taky nebylo jenom překvapení soupeřů, že ty ve co děláš a těle prostě. Tak v Leverku je celkom drtí. V leverku zeně celkom drtí. Jako hrá jinou pozici, logicky, mm -hmm. ale hrá dobré. Mm -hmm. Mm -hmm. No, ale já, já, osobně si myslím, že jinak to bylo jako jeho rozhodnutí a zároveň si myslím, že byl i správný. Mm -hmm. my jsme o tom rozprávali, už když vlastně v tomto podcastu, že to tak nějak vyplynulo, prostě, že Šaka odchádza. Zpětně, mm -hmm. Kdyby si to má zhodnotit, je to nakonec až příliš velká strata, která vůbec nebyla nahradena. No, jak když se na to podíváme jako v širším měřítku, tak vlastně to byla jako jedna podařená sezóna, jako nějaká fakt top. Samozřejmě, bylo, ale ten, ten, systém, ju. ten systém byl hodně postavený jako na něm, teď se trošku změnil. Samozřejmě. Uh, a, hlavně bylo tam prostě to rodinný prostředí, že, že právě a rodina, hlavně jakože manželka prostě chtěla zpátky do Německa. Já tomu rozumím, takže, ale sportové no. stránky. Uh -huh. No tak jako jasně, že, že, by se asi teď jako našlo pro něj místo a hodně zápasek by nám pomohl, ale taky uh, on, moc, on, vlastně hodně měl rád, když to na něm stálo. A teď vlastně, když přišli ty další hráči, tak jeho game time by se jako logicky trošku umenšoval a postupně by se jako úplně vytlačilo, protože přece jenom už jako není nejmladší, m, nevíme, jestli by si udržel tu formu, takže on jako do dvou let uh, od toho vlastně, kdy odešel, možná, možná, do roka, tak by stejně musel odejít přesně, jak říkal Práža, takže Uh, je to bolestivý, ale tak, jak to dokáže prostě, uh, teďko to dokázal hezky docela Liverpool a Manchester City, že zkrátka zbavovat se těch hráčů ještě dřív, než uh, jim dropne ta forma. Uh -huh. ale, ale jasně, jako, že, jasný, že uh, je jako vždycky uh, takový jako snadný říct, že uh, jako si ty hráče všechny necháš a nějaké budeš používat. Ale prostě Arsenal se rozhodl uh, potom, jaký karty dostal do ruky, že zkrátka to bude pokračování bez šaky, bez šaky a bude se ubírat nějakým jiným směrem. Takže dostal se za ně ještě nějaký peníze, za prostě 30 letý hráče to je celkem jako ok, v nějakým součtu nějakých 25 milionů eur, takže hm, aspoň, jako, že neodeš, že aspoň pokrok v tom, že ti neodchází hráči úplně zadarmo, což bylo bohužel zvykem v dlouhý léta. Luky, velkou témou bylo vlastně v minulé sezóně, nebo po minulé zóně, teda hlavně, to, že či to dokáže vlastně arzenál zopakovat, to je taková prvá část otázky. A druhá, že už keď teda áno, že či to dokáže dotěhnout do konca a či to zase prostě nebude u nás teda ľudovo používaný ten sloník, uh, že se vlastně psychicky rozsypů, tak pôsobí na teba ten arzenál takže toto by mal byť ten arzenál, který se nerozsype, protože odjížděli nějaký lídry právě možná v podobě šaku, uhum. že to bola byla, byla, byla nějaká osobnost v týmu a v kabíně, dlhoročná, tak první tento arzenál fakt, že lepší a že by to mohl být ten arzenál, který prostě to dokáže jednak dotiahnout, nerozsypat se a zopakovat to. To slovo zopakovat, zatím teda se jim to celkom dáry. Jo, tak jo, minimálně navazuju na tu minulou sezónu. Co se jim nejtěžší Prosím? co se některým týmům nepodarilo, United a tak dále. Jo, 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 přesně. To je pozitivné. Přesně, takže oni jako navazují na tu minulou sezonu, což byl asi ten největší otazník, jestli jako to dokážou, jestli se jim povede udržet krok s tou úplně tou nejvyšší špičkou, to znamená ta top 3. A to se jim daří, takže to je podle mě velmi pozitivní. A poslední krok bude dotáhnout to i k trofejím, no. Ať už to bude... Premier League nebo Liga mistrů a to je teďka podle mě další krok, protože kdyby měli další tři roky končit na druhém nebo třetím místě, tak to asi nebudou mít radost. Mm -hmm. Souhlasím, že třeba ocenit to, že vlastně minimálně teda my jsme tak zvyknutý, že celkom tak urobí se krok, ale potom se na něho nyní A uh -huh. v samozřejmě máme zatím polovicu novembra a můžeme skonštatovat, že vlastně Bola tu ta predminulá sezóna, ktorá někam vedla minula, která bola možná až velmi veľmi dobrá. A v tejto sa minimálne teda zatiaľ, do skoro konca novembra, minimálne z veľkej časti teda pokračuje ďalej. Aj keď sme vlastne hovorili o tom, že možno ta hra je až taká dobrá, že až to možno už tak nebaví, čo môže byť spôsobené podľa mňa to takouto obkúkanosťou, aspoň ja si to myslím. Ale áno, je to aj nejako podložené faktami, že to nie až tak zaujímavé. Ale Minimálně, čo je za mě viac než pozitívne, je to, že prostě sa minimálně teda pokračuje ďalej a že nevidíme vysloveně zaťahnutú ručnú brzdu, čtyři kroky späť alebo něco podobné. Johnny, ty jsi tak asi spokojný, že kam se to že možno neposunulo, ale že kde to ostalo. Myslíš jako herně nebo celkově jako, celkově jako ten jako ten vývoj klubu, lebo většinou to je tak, že alebo jsou kluby prostě zastoupím na ten United, ale že Urobí sa niečo, člověk čeká, že sa na to naviaže a nenaviaže sa na to. A Arsenal urobil vlastne pred dvomi rokmi nějaký krok, minulý rok urobil veľký krok. Teraz možno urobil taký milimetrový, alebo zatiaľ možno ešte ani neurobil, že trošku sa prešľapuje na mieste, můžeme to tak nazvať, ale že vyslovene neurobil krok späť alebo niečo, ale že vidíš tam stále tu krivku té výkonnosti, že keď to mm -hmm. odzumuješ, tak prostě ide sa nějakou v všeobecnosti nahor, nebo minimálně sa teda ten vysoký štandard z minulej sezóny udržal. čo je pozitivné. Mhm. Asi. No je to, je to skvělý, že jo, tak já to říkám v podstatě celé ty dva roky, co se tady nějak jakože veřejně mluvím, že a on je to dost jako jedinečná situace, když vidíš jako čtyři roky vlastně nějakou cestu toho klubu a fakt jako každý rok se, se kontinuálně v něčem zlepšujou. A docela mi to potvrdili slova vlastně jednoho nějakého agenta, který um, vlastně zprostředkovával přestup uh, Jakuba Kiviora. A vlastně ten, když jakoby mluvil s těma. Uh, lidma s Arsenalu, z toho vedení, tak prostě on už by chápe, proč se ten Arsenal dostal tak tam, kam se momentálně jako dostal a proč pak pokračují. Oni mají fakt všechno údajně jako naplánovaný, je tam fakt nějaká jako existující koncepce, což právě jako u těch týmů zmínil se svůj Manchester United, jako vidíme dlouhodobě, že tak nějak jako chybí. Mm. Takže uh, je, je samozřejmě uh, výhoda, že ten trenér, pod Mikel Arteta je schopný jako pracovat kontinuálně celý ty čtyři roky bez toho, aniž by uh, ztratil třeba kabinu, nebo uh, zkrátka, jako, že nemáš žádný důvod toho trenéra měnit. A každý rok ti jako ukazuje, že, že vlastně může být on ten, který ten klub po, po, posune na další level, protože ta koncepce se ti samozřejmě nabourá v momentě, kdy tam jako musíš instalovat nějakého dalšího člověka, který má přece jenom trošku jako jiný pohled na věc, než ten, který ho se zrovna vyhodil takže celý se to točí právě kolem uh, Mikela Artety a nejenom kolem něj, ale uh, jak už jsme zmiňovali všude možně, tak uh, jsou, je to celá ta jako struktura toho klubu, které, kde má prostě každý daný svoje vlastní uh, nějaký kompetence a to, co, no, to uh, co vlastně záleží na něm, ať už je to Edu Gaspar, ať už je to vlastně ten Richard Gardlick uh, a další vlastně uh, další v klubu, teď vlastně i končící jeden důležitý člen boardu uh, Vinay Katešam tak ten byl, byl, vlastně důležitý, důležitou spojkou taky mezi majitelem a klubem. Takže vlastně všichni tyhle ti přesně věděli, co mají v tom klubu dělat a proto vlastně ten klub vidíš, že někam míří. Že to, není prostě, že to nejsou výstřely do prázdna, že každý rok zkouší něco jiného a snad mm. to nějak dopadne. Mm -hmm. Lukáš, Arsenal někde míří a kam dopadne? Alebo kam smeruje ten jeho, ten jeho dopad? Tak posledná otázka na těba. Tak jako můžeš Může si typnout, můžeš urobit všeobecnou politickou odpověď, nechám na těba. Tak míří samozřejmě k trofejím, že Tak jako to je ten další krok, jako oni už nemají kam dál jako postoupit, jakože... Mm. víš, že nemůžu, že? když skončí druhý, tak to už je neposune, Tak možná si můžu tak tak povedať fanočkové že posunulo ich to tam, že například dokážu odohrať výbornou sezonu v Premier League, a současně i hrát ligu majstrov. Hmm. Že prostě nebude to taky ten případ, že vystřelili jsme kvůli tomu, že nehráli evropské soutěže. Ale, ale to už také, že chápeš, to už Jo, ale teoreticky vlastně jakože jo, jako by jo. Uh, to pojem to zastabilizovat se mezi evropskou jo, špičkou. Můžou, to. že se jako zastabilizují, to je samozřejmě jako fajn, ale ve finále chceš prostě vyhrávat, nechceš být druhý nebo třetí dlouhodobě. Mhm, mm mhm. Mm že pro těba směrují k trofejám. No jasně, no. Nebo jako pokud jsi, mm -hmm. otázka, jestli se tam jako dostanou, že jo, protože při momentálním si ty to je sakra těžký, ale určitě tam směřují, no. Mm -hmm. Johnny, otázka na těba na záver, že bol by si spokojný s takovou tou zastabilizačnou sezonou, uh, pojem to v rámci Smotánky, Premier League a s nějakou ligou maestro, že prostě dokáže k tomu světu, že OK, bez problémů uhráme, vymyslím si, semifinále ligy majstrov a do toho dokážeme uhrát ještě i třetí místo v Premier League. Že nebude to také, že jsme iba vystřelili minulý rok, lebo jsme nehrali nic? A Dobrál tak bys takovou takú, ten... takú, takú stabilizační sezónu, yeah. alebo prostě už to musí být trofej a dovidenia. Ne, tak to, to tě zabije, jako kdyby si vyloženě jenom jako stabilizoval a nesnažil se něco zlepšovat. Takže uh, já celkově jako ten narrativ to, že Arsenal se sezóně vystřelil úplně z ničeho, je vlastně taky podle mě jako milný. Tak není vystřelil, ale tak jako, no. si úplně, druhé místo o titul. Bylo ne, to. Ní, ale tak oni neměli jako kam, kam mířit, tam bylo prostě cíl udělat, dejme tomu Ligu mistrů samozřejmě. No jasné. Uh, překonalo titul. se to jako očekávání v něčem, ale uh, Prostě byl to logický krok dál. Stejně jako teď je logický krok, dál udělat uh, úspěch buď v Lize mistrů nebo Premier League, ale uh, radši, o, osobně bych byl radši, kdyby se podařil ten titul získat. Už jenom prostě jako udělat nějaký další statement, že prostě jsme tady, je to ten třetí uh, klub, který prostě může sbírat uh, mm -hmm. do tituly, s tím, že tady máme prostě že jo, za poslední roky nadvládu Manchester City, kterou trošku občas nabourával Liverpool. A nás? A, jejich a zlaté je? A, <laughs> přesně tak, takže takže tak, no, chtělo by to uh, takže stabilizovat možná, když se na to podíváme takhle jako zvenčí tak OK, ale jinak vidíme, že Arteta jako není člověk který by něco, něčeho dosáhl a pak to jenom udržoval, že mm -hmm. pořád se snaží prostě něco měnit a, a vylepšovat, takže mm, v tomhle jako nějaká, jakákoliv slova o nějaký stagnaci nebo stabilizaci vlastně v tom to tě zabije prostě, takže takže pořád se musí jako někam, někam dál směřovat. Luky, pět otázka, jednoslovná odpověď. Kolik skončí Arsenal v Premier League? Typ 13. november 2023. Hmm. Třetí nebo druhý? <laughs> jednoslovná odpověď? Dám druhý. Johnny, ty pojdeš prvý. Jo, dám první. Proč ok. A ty ne? <laughs> oh, nevím. A Opýtaj ty velko? City. A, oh, děkuji, že jsi se mě opýtali. <laughs> uh... <laughs> ty nikdy se řekneš, jo. Teď schováváš. Ne, jak politik prostě. Právě. Mm... Třetí. Uh -huh. Ale iba kvůli tomu, že mám rád postupky. <laughs> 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 Takže no. tak. Okay. tak jo. Tak uh, děkujeme Johnnymu, že dorazil uh, tady za náma do podcastu. No a my se přesouváme na Hero, Hero kde budeme rozbírat spoustu dalších emotivních věcí. Čeho velko? Tak přesně tak, konkrétně se teda pozdeme na brankářskou pozici, pozreme se na, na toho útočníka, kdo by ní mohl být a či vlastně by to mala být aj téma, a keď jsme už trošku načrtli, že teda asi ano, aspoň podľa Johnnyho. Pozrieme se aj na tu šesku, která se teraz spomína, spomína Fabricio Romano. Pozrieme sa na Artetu, a jako na manažéra, aj na tie jeho vyjadrenia v súvislosti s várkom A mám tu potom aj fakt je tú anketu z VAR, kterou vás, ktorú vlastne možno aj nejako tak poviem, ešte viac rozprúdil práve, práve tento španělský manažér. Takže toto všetko na Europe. Oh je. Yeah. Takže tak, doražte tam, vidíme se herohero.co lomeno fotbal netradičně v východní podcast. Ahoj. Čau, tě. Ahoj.